V tomhle videu uvidíte události ze srazu patinovek a bastlu, což je sraz, který pořádá MotoKeny. No a tak si video užijte. Nevím, co tam bude, co jsem natočil, nenatočil. Právě dělá výbrus teď. Kennyho jste se ptali? Papi, kdo tady má ty prašivky, prosím vás? Kukole, že po něj žárovku. Žárovku? To už je uřezaný, ser na to. Jo? Jsme v půlce, to je dobrý. Takže to řící, vole. Jo. A pojedeš po louce, vole. A bylo to má třetí kolečko. A to vezete na Milčas raz, nebo co? Ne, na tom zítra pojedem, tady si stoupneš. Aha. Je se mi to kolečko. Potřebuje nádrž a karburátor. Zapalování. Já bych zkusil, jestli se ten motor točí. Ale zajímavý, že to má dvě zapalování. Podívej, jedno je na klice a druhý je někde. Hází jiskru? To nebude fungovat, to ti rovnou řeknu. To nemáš drát, ne? To nemá... To nebude fungovat. No tak tohle zapalování musí fungovat. A to zase musíme roztočit ten motor, ale... No to jo. To bude možná... Počkej, ale to stačí nastartovat, vole. Jak? No, podívej. Cože? No tak to mě nastartuješ. O, oh, to není zarezlý. To je daleko lepší, než ta 105 se má sám zpravu. Já to tady zmačknu a podívám si, jestli to, kde to má. Tady to, zkuste si to hádět. Já se podívám. No? Jo, počkej. No, někam. No. To? Moc ne. Počkej, počkej, já mám moc světla. Tak Milane, zůstaň tam, kde jsi, ať to běž kousek ke mně. Ale já to sleduju. Tak tady. Neháže. Na tom magnetu jo, ještě, jo, kde, vole, ty vole jo, no, ej, tak to zítra rozjedem, moc... Ráno vstáváme v 9. 9 večer, jo. A jdem zprovozňovat, nebudem chlastat dneska už, aby jsme mohli zítra zprovozňovat. Nádrž nám dá Kenny, a tohle zprovozníme. To je taky peklo stroj, to je, nás tě potáhne, vole, po celé lomce. Tyhle, to bude dobrý, vole, to má 4 rychlosti, vole. To má tady řazení a tady řazení a tady řazení. Protože to má 16 rychlostí. Pátečka, kočení toho, vole, točení, no, všechno. A tohle je spojka? Podívej, to je spojka, kde je spojka? To je tady. Nikam nevede. To je spojka. Aha. A spojka není zapojená. To je spojka. Spojka je tady. No. No moc toho nedělá. No, stačí opravit. To je jedno, nejdřív to musíme nastartovat, pak se udělá spojka. To má automat, ne? Ne, nemá, je vykuchanej, ne? Řadící automat. Má řadící automat, ale jenom na této převodovce tady. To nevadí, tak můžeš spojkovat přes, no? Přes řadičku. To má jeden, ale. A to krásně pucá. Puc. Puc. Bude to má krásně pucá. To pojede, jo. Zkusíme. Já musím nohou, že rukou to nedám. Počkej, já tady zkusím tady. Vysokou a na kalu. Pokope, jak ty zabiju. Ah, tak to nic, ale tak nevadí. Kdyby tam to vypadlo. To je náhradní určitě. Co je tu na zapalování? Špatná... Nevím, to někdo si myslel, že to bude nahánět řemínkem. Jsme druhou stranu? No, to půjde rozjet. Kontroloval předstřích. Máme tady výzvu zprovoznit tyto dva stroje. První možná bude funkční. Stačí prý vyčistit karburátor. A ten vzadu má zahnilý motor, takže ten bude větší výzva. Jeď, Patriku, jeď ty porno. Co? Jeď porno. Ale jede to, koukej. Tady to přidává. No zatím se to nepohlo. Jo. Já jsem to vylepšil, no, dobově. Brzdy, brzdy, ne? Možná... Nebudou, už jsme to zkoušeli. To je zdokumentuju. Když to rozjede, tak už to pojede. Jako. Nevadí, odevřem bránu. Podívej, to úplně. Víc nejde zatočit. Nejde. Musíš couvnout. To není jako Milčas raz, že to jako prostě přejedeš. No? Protože se línej couvat. Já jsem to tady profesionálně označil, myslím si, že se to bude líbit. Brzdy nepotřebuješ. Na Flintstone, bo. Hele, když tak trech pár lidí, bo to hodně zabrzdí. Jo. Ano, brzdí o lidi. Bacha, nebrzdí to. Ale brzdí. Tak zabrzdíš o zeď. Nebrzdí zbytečně, teď to nejede. Výkon jednoho vola. No nedávej to na to sluníčko, přece se u toho nebudem grilovat. Slyšel jsem výkon jednoho vola, okay.
Tohle mě volal Dušan Hemza, toho všichni známe. Ale pace, vole, mám pro tebe, vole, traktor, vole, ještě jeden, vole, traktor, pojď sem, já tě ho vezu. Říkám, já ho nechcu. To je jedno, já tě už ho vezu s Kominíkem, pojď sem, pojď ven, vole, my tě ho vezem. No, takže mám dva traktory, nevím, jsou hezký. A tak nějak se to začalo sdílet, že prostě těch traktorů je víc a víc a víc, jo. Jsou pek hovno, aspoň pro mě, protože já nemám pole. A, ale prostě to, je to, když se na to zadíváte, je to neuvěřitelně důmyslně vymyšleno. Jediný, co děláte na tomto traktorku jako děsí, je ta samodomo absolutně nevyvážená vrtule. Kdy prostě čeká, vole, až ta lopatka se utrhne, vole, a utekne mu hlavu. Protože až to startuje, uslyšíte, jak to drčí, vole, ten ventilátor, vole, tak prostě to je fakt jako totální psycho. Takže... Kenny, já jsem to vylepšil, ono to má i profi označení. Ty vole, to jsem musel sundat, to je mateřská škola, protože jak jste už všichni doufá u nás vyčůrat, tak tam vlastně máme pisoár Vigu 19, nádrže. Nebo 17, myslím, že 19, no a byla tam mateřská škola a pak se nám bohužel stalo, že tady byl borec děcka, ty vole, ty si to umali ruce, vole, jo, takže jsem prostě musel mateřská škola sundat, prostě jako to nedopadlo dobře. Takže hele, tak mateřská škola, koutek pro dospělé děti, kdo si tady budete hrát, chytnite se mě, to jsem odsaď šahat na mě opatrně, ale chytnice se mě, dostanete poukázku na bumbání, ať nemáte žížu. Nová cílová barva, úplně to vidím. A vlastně pak jsem jel domů, protože jsem ještě do dodávky na takovou benzín, naštěstí jsem vyklad, efektivně, že jsem dojel do Prostějova na benzínku na Lutrávě, ale na takhle jsem 50 litrů, a jsem dobrý jako jo, hned jsem od tam a říkám dobrý, já si potom až pojedeme, já si no, teď říkáš, že má cihlovou barvu. Jo, dobrá. A on říká, ty vole, i v klikovém prostoru je nějaká voda. Tak jsme všichni myšleli, že jo, za... Ale jenom trochu. A jo, chce z toho prostě trochu... A když pojedeš, to budeš... Právda pár na tom pomačky, ještě s tím... Já jsem zapomněl říct. Nádrž je plná benzínu. Potkal jsem tam zase hodně svých kamarádů. Chtělo by to tu vodu z toho odpustit. A jeli jsme domů... Je červený něco červený. No a tam bude asi nějaký olej, ne? Má pro mě hodnotu v tom, že sice je nějaký totální šrot, ale... Benzínu, no, je tam víc oleje než benzínu. Podívej, namažu to tady, aby to nekorodovalo. Haló, podívej se na zapalování, máš to nejmenší. A nebo na regulát, jo. Jo, to nejde sundat, ten kryt. A co by nejde, vole. Neumím nebo nechci. Podívej, a nebo je tohle plus, když je to červený? Asi, jo, ale mi to měří. To je nový. To nevím, ale vypadá pěkně. Ty, to to nějaký má? To zapalování vypadá líp než na mojí, ty vole. No, počkej. Bylo to dobře zadělaný. To se večer stavíme, ne? Co to je za bordel, kurva? A co ten poloautomat? No spojka, zkuste někdo zmáčnout spojku, jestli to dělá mačka spojku. Kde je vlevo, vlevo tam není, automatuje. To dělá to, jo? Dobrý, ty vole. Ale ten poloautomat je od každého trochu, ty jo. Tak už víme, jaká je polarita. Jo, to je pravda, no, tohle moc fungovat nebude spolu. Tam je z panelky a skývačky, ty jo. Podělili to. Co bylo? Musí se mačkat spojka. Co bylo, to bylo. My ten areál tady furt jako ladíme. A já už druhý rok za sebou nemám cedulku, tohle je pisoár, v tom si nečistí zuby, kurva. Takže prosím vás, to, co je tam z toho, u těch záchodů z Vigu 19, tak je to pisoár, do toho se čurá. Já to piju. No. Ne, tak teďka přišel Lipo, říká, ty, já jsem vždycky v rozpacích, že tam čurá, vole, a vede si právě čistí zuby. To ne, to nechceš. Takže prosím vás. Takže hele, co já z toho piju. Řekněte to svému sousedovi, pokud by to náhodou neviděl. Do Vigu se čurá, jo. Aspoň tady v Hradčanech. Však to viděli už Rusova, že se vidí. Jo, tak. Co to dělalo? No, ne, nebudu na to teď čahat. Modrá panelka. Jak ti nic nedělám. Však zatoč ventilátorkem. Ještě pokud mít značka. To má rád můj soused. No. Jo, hajže, hajže. Ty pičo, to je šprcka, vole. Myši, máme čudný vysky na tom občas. Jo, toho máš velkýho, když tak nasazuješ pečku. To si píše, jo, vole. Ty kráso, tam v té Ostravě. Mimo je říká, vole, ty pičo, ty mě nemrdáš, ty mě plážeš jak konzervu, vole. Budeme tady v areálu soutěžit, závodit, vymýšlet, přemýšlet a tvořit. Připravil jsem si pro vás zajímavý soutěže, který jsem vůbec neokopíroval z internetu.
ale budou originálně nové, doufám. Co? Tak, jsem přijel volat na helikoptéře, volat na motoru. Když se podíváte teďka na Novinky.cz, tak tam je náš článek a mezi fotkama tam potupně Vítek Roudnický jede nahej na praseti tady stydlivé dvě kolečka, protože přijel o minutu později. Tak tam dáš tři filtry za sebe a pak to nastavíš tím, tu hadičku. A víš, že si umíš poradit. Dobrá metoda tu. Hadička stojí. Hele, teče. Teče teda i mimo. Ten filtr je kvalitní, koukám. A je, je. Teče z toho filtru. Aj, hombre. Toho jsem se bál. Nemá někdo filtr na benzín? Sar na filtr. A je tam neutrál? To poznáš. Já zajedeš kedy do stánku. Ještě to nechte vypnutý, ale mě to zvládnou. Ale dělej z toho drámu. A nebo si můžu na tou bočku. Chce tam dát filtr? No. Co je? Nejde, dobrý, už jsem sundal, trošku připravím. Proč? To jede, jedem. Hoši, jako chválím, že se vám to podařilo nastartovat. A je to nám taky. My jsme s tím jezdili. To má jenom jedna plná. Tady je ruční, tady je ruční. Voda. Ale nejdám ten filtr, máme tady voda. Ještě to chce hodně se snažit. Jenom prosím vás, bacha na prsty, ta řemenice je svině. Jo, jo, hele, youtuber. Prosím vás, hodně na lakovně, vedle mistra Lajiny. Vysí, kde máš trojk? Super! Jednak jsou to strička. Dobrý den. Ale já jsem si tam zapni. No, ta padelka mě vždycky jela, když jsme měli zamášku tej cupovák, že? To už je vyřešený. Ale ještě jít dáme. Hlavně ty vole, vám neuletí ta vrtula a nenosek někomu činu. Teď je vrtula, se nestojí. Chcem zkontrolovat ten předstih ještě, ale to asi... To asi nebude předstih, jak tohle to. Asi, jo. Ale máte zavřený sání. To se uchlastává. Už to bez toho otevřený. Ne, když to jsou otevřený, tak našla půjde. Už to je uchcený. Udrž to v chodu, já už to nechci startovat. Buď rád, dělej. Ty máš v těch žabkách. Já půjdu žabka. My jsme koukli na svíčku. Kabel, vole. Aha, vole. Proto to nejede. Já jsem si říkal, že to prostě najednou cuklo a hovno. No, máš ten křížák a nůž. Musíme oholit kousek drátku. Tak teď už je to uchcený. Teď už to bude. A ruční plyn tam nejde? Ten se utrh, ale ten nožní. Co kdyby jsme ho opravili? Ten nožní je takovej jenom nahoru, ale dolů už ne. Mám plný?
když toto není stroj úplně, úplně babetový, že to je uřezané, jenom ty hnízdní babety. Jasně. Ale jak jsem říkal, chápu, jako prostě 10 minut jdeš na babetě a půl hodiny spravuješ. Takže jeli jsme 10 minut a teďka musíme na hlavní řeči. Půl hodiny spravuješ. Ta nádrž je ostrá, protože tu když dáš plnou, tak jezdíš celý rok a na podzim ještě si vylejš trošku do auta, abys to projel. Nebo do křovy do řezu. Máš zavřený benzín? Tak ho zavři, mně připadá, že tam teče, ne? Jo, to teče pořád. Jo, dokonce se stal i pravidelný chod. A jenom vpředu. Už ten podvozek nevypadá dobře. To učí v tom motoru, ne? Jo, jenom trojka, jenom v té sobě ta sedmě prostě. Tady mě také hezký trojka. Pak vyzkouším to tvoje. No to je fichto, můžeš jezdit i s pivem. Pekelnej stroj. Jsem cítil ty koně. Bacha, jedna, auto. Jedna zastav, dva zastav, tři zastav. Vidíš to, a je zerečko furt jedené na dvojku. S pivem. Vždycky čtyři až pátečku. Dva drabata, co to bylo. Dej si pivo! Vozidlo, tam jsou spokojení, Janoš tam líže zmrzlinu. To je pohodový vozidlo, Patrik se dokonce připoutal, nevěří své jízdě. Chce umřít jako člověk. Tady letě.
sračka, ale nechci být mokrej. Ne, debil. Patinuju to. Vím moje nohy. Elektrický bych tu bez kouře na ten zápas. A? Ale spolehlivý. Jerem. Poslední účastník letí. Teď ti to jede tři. Rupon Fároš. Přidej! Musíme povolit tam šrouby a dotáhnout ten řetěz, protože ten jde úplně. To tam nejde ten volnoběh. Závodní tady. To je normální, no, to moc, ale funguje to, dej od, nebo od sobě, no. Bylo to mé! To byl výstup jako kráva, doufám, že to má natočený. Připadám si, jako by jsme jeli v elektromobilu. Je, ty vole, nevykop mě. Kde je ten traktor? Tamhle jede traktor. A je mu jasný, že když půjde benzín, je v prdeli. Ale to je docela pekáč. Jo, to je líp jak Origo právě. Ja, taky to smykuje líp jak Origo. Ale nebrzí to. Kam jedeš? Ha, tak to otoč, ne? On tam moc benzínu není. Jak došel benzín? Nemohl ti dojít benzín? Co děláš? To přestalo je? Co děláš? A musím tam dát neutrál, aby jsme to mohli odtačit zpátky. Tam je mezi trojkou, čtyřkou. Nastartuj to, tam nedešel benzín určitě. Jak jsi to poznal? No, že to tak zvyšovalo volnoběh, až to vcítlo. A to je první, to moc benzínu tam není, no. A jaký tam teče? Jo, myslíš, že doteče? Jo, doteče určitě. No, tam málo, no. Ne, musíš zapnout dynamo starter a teď co zapnout a on bude točit. Nemá to zpátečku, jo? Co děláš? Spojku, vole! Tak musíš se, vole, vyhnout, ne? On neumí zmáčovat spojku. Dozadu! Spojka! Já jsem nevěděl, jak zastavit. Spojkou, ne, vole? Co děláš? Chceš zatlačit, paní? Teď dozadu, vole. Ne, to ještě. Okay.
Ale ty skupíme, jo? Jo, můžeš to dát takhle, no. Jo, to je ono, to je ono. To úplně jede. A nejezdí rychle, vole. Já nechci umřít. Patriku, také to nebude zatáčet, musíme tam jet tři. Dovez nás někam prostě. Někam nás dovez. Vyspovídá, tváří se spokojeně. Však pojď sem, tady! Tady! Počkej, jedeš do motorky, jeď víc doprava. Tak a teďka doleva. Teď doleva. Doleva, nejvíc plynu. Tak, a teď takhle ještě doleva. No, však tady vedle tý motorky to nej. Trochu doprava. Doprava. Rovně, rovně, pojď. Tak a teďka rovně. Ještě tam máš metr. Dojeli jsme. Dojeli jsme? Dojeli jsme, musím si dát kafe. Teďka. Máme tady automatickou míčku na kafe. Ušetříme plasty. Ano, tamhle bude slečna sedět na tom. Už se dělá, že? Ano. Ono si to musíš totiž nastavit takhle, víš, když nás za tím jedeš. A to záleží, že to musíš tedy umět držet kolem ramenou, nebo ne. Jo. Takhle nedošáhne, to je jasný. No a tak riskuj, že jo, tak my měli ty stolečky hlasovací, tak jsem si říkal, že my z toho hlasovací stolečku budeme mít motorky. Jo. Cože? Já si myslím, že by bylo fajn, kdyby prostě já položím otázku a když někdo bude vědět, tak zatroubí. A ten, kdo zatroubí první, může odpovědět. Jak poznáš, kdo zatroubil první? No teď to zkusíme, jestli to je není úplná blbost, jo? Takže... teďka na nečisto. Co je zkrátka Java? Auto byl první, Karel.
Přesně, Janeček, mám tady. OK, no tak to vyšlo, ne? A tak to byla, ne, počkej, říkám, nanečíš to, vole. Ale počkej, teďka nad tím přemýšlím, že to je asi úplná blbost. Když někdo bude dělat třeba šestkrát, tak bude mít šest hrníčku, že jo? Tak vypadne. Ale po dvou hrničkách vypadáváte, tak. Takže uděláme to opačně jak jindy. Když odpovíte správně, vypadáváte. Když zemřel Franta Šťastný? Ne. Ne. Později. No. 82. Ty vole. 2000. 2000. Ne. Tam někdo pípal. No tady kolega, on má jakáčku, on má infarkt, ty vole. Okay. Zavoláme ti pak tam, pomoct. Rovnou hotovo. Takže prosím vás, kdy umřel Franta Šťastný? Vidím, že jste všichni znáci historie motocyklismu. Ne, žádný. No? 2018? Ty vole! Ne. Taky ne. Ale ty vole, ty se díváš do telefonu, půjde, podváděj, vole. Že jsem to vymyšlel. Dobře, tak 2000, máte smolíka, OK. Další otázka. Kolik mu bylo? A troubil vás? Ne. Ne. Tak ještě po třetí někdo, co? Trefí se? 73. Byl z nejblíž, 72. Takže stejně smůla. Jaká byla první Java? Ano, Java 500 OHV, ano. Tak a teď si pojď pro... Tak, blahopřeju. Jaké je označení javácké červené dle ČSN? Nevím, tak já jsem si říkal, že to bude hodně jednoduchý, jo, ale OK, 88-50. Dobře, tohle bude jednoduchý. Jak se jmenuje současný ředitel továrny Java? Kraft, vole, ano, ano. To je Jiří Kraft, vole. Jak se jmenoval poslední vyráběný sériový model v ČZT? Big Piper. Ne, ne. Bavíme se na motorce. ČZ-180 Big Piper. Pak se to už jmenovalo Kajiva. No, nebyl to Roland? Big Piper. Nebylo. Roadster. No, ČZ Roadster a pak to byla Kajiva Roadster. Export Big Piper. Tak to nevím, já jsem bral u nás. Jak se, jaké bylo číselné označení elektroskútru ČZ? 505. Kolik? Ty vole, dobrý. Ty, dobrý, blahopřeji. Hoši, baba. Baba vás drtí, vole. No a když máme ty elektroskutry ČZ, jak se jmenoval majitel té značky? Chudák. Chudák. OK, no jasně, skončil v insolvenci. To se může stát. Byl to Neil? Armstrong. Hej, mě to z začátku sralo, že přijdu o hodně hrnečku, ale jsem úplně v pohodě, teďka, jako dobrý. Byl to Neil Smith. Byly tady dva motocykly Bizon. A byla to už, co to znamená? Správně. Tak, všichni jsme asi viděli několikrát film Pětistovka. Jak se jmenovala továrna, kde se to vyrábělo? V tom filmu. Meteor. Správně, zatroubíš? Blahopřeji. Tak a v tom filmu Pětistovka byly proti sobě dva motocykly. Jak se jmenovali lidově? Pepík a to druhý. A troubíš, vole? A? Já to vím. No? Dobře, Jenda vyhrává, super. Paráda. A já jsem to vymýšlel včera v noci, bude dneska ráno a říkám si, tyhle, to je strašně jednoduchý. Které sériové ČZT měly na sobě startér? Prase. Prase. A? A 505 rikša. A? A 503 prase. Ne. 501 taky byla některá, ale 503 určitě taky. Ale 501 taky. 501, 502, 505. Já počítáš. Správně. Je tam ještě sportka ČZ, která se vyvážela do Ameriky a měla tlustý kastík. Tady pan. Kolik kvaltů má stadion 11? Dobře, OK. Pokolikáte je sraz patinové kapastu? Tak, Karel vyhrává hrníček, ten budeš uhrničkovaný a upivovaný. Tak přátelé, děkuji vám, tak teďka za chvilku začne zvučit kapela, než se nají teda. Dobrou chuť.
Dají! No, dozvuku na to, aby... Já to nikde v záchodě občas uvidím. Škoda, to, že vříky má, to super, ale takový držák na jeho papír. Tady na potlesk, přátelé. Lení, pojď do dnešní herce hlavní ceny. Jsou zvědavé, jestli se odvezete. Kdo chcete žebřík? Já? Jasně, jednodušší tě opravujou, prý krize. Oranžová. No. 50. No, nevyhraju. 4. No, ale počkej, já mám s razítkem, vole. Bez razítka. Já mám s razítkem. Tak dostaví. Těsně. Ne, stavili to, vole. Hej, tak to, kámo, tě chci vidět, vole. Tak blahopřeju. Super. Vyhrál si právě žebřík, vole. A je tu na motorce. Dámy a pánové, děkujeme, že jste se zúčastnili tady té šlerce. No jo, doufám, že se vám tady líbilo. Kdo jdete domů, tak dobře domů doražte. Kdo s náma ještě zůstane pařit, tak prosím vás, tak teď to kurva rozjedeme. Protože to by nebyly patinovky, aby na nás nepřijeli. To by nebyly patinovky, aby na nás nepřijeli policajti. Tak jedem! Kapelo hraj! Yeah.